Dobrý den, dnešní naše video bude na psání. Budou to takzvané kuřecí rarášky. Já tady mám kuřecí prsa, takže si je takhle nějak připravím. Nakrájím to na takové kousky, takové nudle. Mám nakrájený, teď to osolím. A taky to opepřím. No a dám si to zatím stranou a budeme dělat těstíčko. Takže si dám do mísy dvě vajíčka, vyklepnu. Přidám tam pivo. Přidám tam trochu papriky. Ale také trochu chili. To je moc. Je to zas málo. Tak. No. Tak asi takhle, no. Dižonskou hořčici. Dále si tam přidám bustr. No a tadyhle mám tmavou sojovou omáčku. A tý bude stačit asi tak jako jenom lžička. Tak. No a teď to všechno rozmíchám a budem pokračovat. No a teď si tam přidám takhle 4 lžičky mouky. Dám si tam sůl. Možná ještě trochu, tak. Pepř. No a zamíchám to a uvidíme, jak to těstíčko bude vypadat. No a myslím, že ještě tak ležící tam dám. Tak, takhle by to mohlo být. Ono. No a teď tam dám takhle všechny ty kuřecí proužky. Pěkně to zamíchám, no a dám to tak na hodinku do lednice, no a pak se to usmaží a dá se k tomu nějaká zajímavá příloha a i to hodí. No, takhle prostě se to, bude to chvilku trvat, než se mi to podaří to pěkně promíchat. Jo. No a dám to do lednice. No, tak takhle mi to vypadá. Takže si tam můžu dát trochu prášku do pečiva. Tak to bude stačit. Takhle jednu pěknou žičku, tak to je málo, tak ještě trochu solamilu. Zas to zamíchám. No a půjdu pustit nebo zapnout volej, aby se rozehřál a budeme smažit. No a teď už se to prostě normálně usmaží. Radši pomalu. Protože jak tam máme tu papriku v tom a ty další přístady, tak ono se to dělá rychle se to barví. Takže vidíte, dělám to na sedmičku s tečkou, to bude stačit. Je to taková rychlovka, taková rychlá mňamka. Tak ještě tenhle tam dám, ještě jeden. Tak, no a teď se to zamíchá a usmaží. Jo, takhle pomalu se to usmaží. No, ještě chvíli, zamíchám to zase takhle. Pokračuju. No, takhle se to hezky usmažilo.
si to vyndám na ubrousek. No a druhý ubrousek můžu dát takhle na vrch, aby se ten přebytečný olej vysušil. No a jak to obvykle říkám, jedu druhé kolo. No, tak to je ten poslední, to vypnu. Tak trochu to osuším takhle. Kdo nechce, nemusí. To si dám na talíř trochu rajčat, červených a žlutých. Samozřejmě hodí se k tomu kečup, hodí se k tomu hostice, hodí se k tomu tatarská omáčka nebo nějaká jiná taková omáčka. Je to moc dobrý, teď jsem to tady ujedla. Tak jo, rarášky z kuřecího masa, ať vám chutná.